Zjech oficiálně podepsal s Chelsea a v létě přestoupí do Anglie. V dnešním videu si ukážeme, kdo je Ziyech, jak pomůže Chelsea, jaká je jeho ideální pozice, jaký má herní styl a jak by s ním mohla vypadat ideální sestava Chelsea. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. Mimochodem na mém osobním účtu vyšlo video z toho, jak jsem hrál Fifu v kině a měl jsem to tam celý pro sebe. Odkaz na video máte v popisku pod tímhle videem a stejně tak zde máte i naši uzavřenou skupinu, kde dostanete extra videa navíc, která ani nejdou veřejně. Zároveň tu máte i náš fotbalový merch, ale teďko už Pojďme na dnešní video. Marocký křídelník do Čelzí přestoupil za 40 milionů euro. V Ajaxu nastupoval v letošní sezóně buď z pravýho křídla nebo jako podhrot, což jsou i pozice, ve kterých by mohl nastupovat Chelsea. K tomu se ale ještě dostanu později v tomhle videu. Momentálně je mu 26 let s tím, že během příštího měsíce bude oslavovat 27. narozeniny. Už v minulé sezóně zažil fantastický ročník, když střelil 21 gólů a na dalších 24 přihrál prakticky odehrál 49 zápasů a během nich se podílel na 45 brankách. Podílet se na 45 gólech je absolutně, absolutně šílený. A na vlně úspěchu z minulé sezóny se mu daří pokračovat i letos. V 31 zápasech sice střelil pouze 8 branek, ale na fantastických 21 přihrál. To jsou parádní čísla v porovnání s kýmkoliv v Evropě, minimálně co týče asistencí, tak No to jen tak někdo nemá. A na druhou stranu je potřeba dodat, že nastupuje v nizozemský lig, takže ty čísla mohou být trochu zkreslený oproti to pěti ligám. Z druhého pohledu, ale když se podíváme na čísla z ligy mistrů, tak vidíme, že během šesti zápasů má pět asistencí a dva góly, což jsou zase naprosto parádní čísla. Zároveň to potvrzuje už v druhé sezóně v řadě, takže to není žádná jednosezónní hvězdička. Co si myslíte vy? Dokáže na podobný čísla navázat i v Anglii? Dejte mi to vědět do komentářů. Teď je ale otázka, jak pomůže Chelsea a na jaký pozici bude vůbec nastupovat. Pokud se vrátíme k zápasu Chelsea Ajax ve skupinové fázi Ligy mistrů, tak v tomhle utkání z například asistoval u branky Promese, poslal luxusní centr, který můžeme vidět i teďka na screenu, kde je šipkama znázorněný jak centr jecha, tak i náběh Promese na zadní tyč. Tímhle centrem se mu teda zvedlo sebevědomí v tom zápase samozřejmě, začal si víc věřit a začal zkoušet i nové věci. Následně kopal Ajax přímý kop, kousek od rohového kopu, s tím, že asi úplně každý očekával centr, ale z jejich míč napál na zadní tyč, od které se odrazil do kepy a poté se dokutálel za brankovou čáru. Oficiálně to teda byl vlastní gol kepy, ale můžeme minimálně říct, že na ně měl velký podíl právě z jejich. Před tímhle přímým kopem po něm pravděpodobně pokřikovali fanoušci Chelsea, takže jakmile míč skončil v síti, tak se z jejich jenom otočil a jako by se jich pohledem zeptal, tak co říkáte teď. Nutno uznat, že fanoušci Chelsea na stadionu příliš nadšený nebyli, ale i takový je občas fotbal. Zkrátka přináší to emoce, ne všichni jsou všichni happy. Utkání nakonec skončilo 4-4 s tím, že vítězný gol na 5-4 pro Chelsea zrušilo VAR, což naštěstí pomohlo i samotnému Zjechovi, protože buďme k sobě upřímní. Gesto zjecha jste pravděpodobně zapomněli, i když jste fanoušci Chelsea a během zápasu jste na něj možná mohli být naštvaný, ale naštěstí pro něj se toho stalo tolik, že teďka už nějaký jeho mini-Gesto vůbec nikoho nezajímá. Každopádně v úvodu jeho angažmá v Ajaxu se mu příliš nedařilo. Na začátku ho dávali na pozici podhrota a dokonce bývalý jeho bývalý trenér v Ajaxu byl přesvědčený, že je tu jeho ideální pozice. Ostatně si sami poslechněte jeho vyjádření. Z jejich by neměl hrát na křídle patří do prostřed hřiště jako ofenzivní záložník. Je to kreativní kluk, který na křídle zabí svůj potenciál. Nakonec však Zejech stejně skončil na křídle a i v minulé sezóně, která pro něj byla životní, tak nastupoval z pravého křídla s tím, že se samozřejmě stahoval do středu hřiště. Dobrým příkladem je pro něj pozice se semifinále Ligy mistrů proti Tottenhamu. Na skrínu můžeme vidět, že začíná téměř na levém křídle, což je samozřejmě způsobený pressingem Ajaxu, který se snaží zhušťovat prostor okolo míče a poté, co Trippier ztratil míč a Ajax útočí po levém křídle, tak Ziyech byl v ideální pozici, aby mohl celou akci zakončit. Jo, nakonec to teda brankou neskončilo, ale můžeme to použít jako ukázku pohybu Zjecha, který se na hřišti nepohybuje jako klasický křídlo, ale má dostatečnou volnost, aby vynikla jeho kreativita. Pokud ale můžeme u Zjecha vyzvihnout jednu věc, tak je to konzistence v asistencích. Ve čtyřech z posledních pěti sezon byl nejlepším nahrávačem nizozemské ligy. Minulý rok na tom byl stejně s klubovým spoluhráčem Tadyčem a jinak tomu není ani letos, kdy znova oba dva bojují o krále asistencí celé ligy. Každopádně samotné asistence jsou zrádné, často závisí na proměňování šancí od spoluhráčů, takže se nejednou stalo, že například nejlepší nahrávač měl v další sezóně najednou mnohem méně asistencí a to nemusel nějak hrát o něco extra hůř, ale zkrátka z ničeho nic mu spadl počet asistencí. A to může být způsobené i tím, že měl zkrátka jenom v jednom ročníku více štěstí, ale my to můžeme předpovídat tím, že se podíváme na počet vytvořených šancí, který nikdy neklame. Od svého příchodu do Ajaxu vytvořil z jejich 421 šancí, což je o 134 více než kdokoliv jiný v celé Evropě v tom stejném časovém úsoku. To znamená, od té doby, co z jejich přestoupil do Ajaxu, tak nikdo v Evropě nevytvořil více šancí než on. Samozřejmě, znova je potřeba připomenout, že nemůžeme srovnávat nizozemskou ligu například s Premier League, ale díky tomu, že na své výkony dokázal navázat i v lize mistrů, tak už z toho můžeme soudit, že by se mohl teoreticky prosadit i v nějaký náročnější soutěži. Zároveň další podstatná věc u Zjecha je, že v Ajaxu se stal týmovějším fotbalistou. Už to není ten individualista, který často ztrácí míče jako před svým příchodem do Ajaxu. Sice to není fyzicky nejsilnější fotbalista a v Anglii se klidně může stát, že ho relativně snadno odstaví od míče, ale dnes už je z jejich komplexnější fotbalista, který je připravený hrát tu nejvyšší úroveň a je podle mě dostatečně chytrej, ale zároveň i pracovitej na to, aby mohl v Anglii uspět. Teď je ale otázka, kde v Chelsea bude nastupovat. Už jsme to částečně řešili v rozkecánu a určitě to ještě budeme řešit v samostatném podcastu o Chelsea, ale dva posty, na kterých by mohl nastupovat, tak jsou pravý křídlo a podhrot. To asi nikoho nějak extra nešokuje. Primární otázka je, jak to Lampár celý poskládá. Jedna varianta je, že z jejich zaujíme pozici Mounta jako podhrot, s tím, že by v létě 100% musel přijít minimálně ještě jeden křídelník a na křídle by teda zůstal Pulisic, Villian, Odoj a právě nová posila na křídlo, což by musel být top top hráč, do základu a křídlo číslo jedna, jako jeden tahoun, prostě golový hráč, 100%, top star. No a pokud se podíváme na to reálně, tak William Starne, a přestože je chválený, a neříkám, že hraje úplně špatně, ale zkrátka na top křídlo není dostatečně produktivní. Letos střelil prostě pět gólů, to je, to je špatný, to je, nebo čtyři góly dokonce. Jo, to je, tohle není 100% OK na top křídlo. A to, že předvádí výkony, které nejsou špatné, je dobrý v kombinaci a tak dále, tomu neberu, ale člověk, momentálně potřebuje góly, potřebuje někoho, kdo je produktivní. A to zkrátka William není. Odojí je věčně zraněný a Pulišič zatím nenaplnil svůj potenciál. Jednou sice trefil Hetrik, ale od té doby dal za celou sezonu dva góly, což je prostě totální tragédie. Jo, takže ani Pulišič nevypadá minimálně zatím jako nějaký hráč, který by měl čelzí spasit. Samozřejmě s tím, že Pulišič je mladý, takže to budoucna je tam velký potenciál, může se pořád zlepšit a tak dále, určitě bych ho nezatracoval. Ale v momentální situaci by to podle mě nemělo být hráč do základní sestavy, ale spíš na lavičku. Dokážu si představit, že Pulišič s Odem jsou hráči, který tam chodí z lavičky, ale potom tam má Chelsea dva top křídelníky, prostě top gólový hráče. Čelzí celkově chybí góly od ofenzivních hráčů a v křídelních prostorech to všechno začíná. Nikdo tam není vlastně pořádně produktivní, což by právě jech mohl změnit. Každopádně i přes příchod Zjecha je podle mě pro Chosí absolutní nutnost, aby koupili nový křídlo. Osobně bych ani nekupoval nového útočníka, tam bych věřil Abrahamovi, který má podle mého názoru potenciál být číslo jedna a vlastně teďka už v Chelsea i je, ale myslím si, že má potenciál si ten post udržet i v momentě, kdy Chelsea půjde nahoru a bude hrát třeba o titul ale určitě bych posílil podhrotovou trojici. Klidně bych se nebál v létě kopit ještě dvě nový křídla. Samozřejmě s tím, že z jejich by nastupoval teda uprostřed hřiště, kde se mu v letošní sezóně extrémně daří. Případně pokud by Lampard se z jechem počítal na pravý křídlo, tak bych byl určitě pro nákup levýho křídla, o tom žádná, a potom i někoho na podhrot. Mount má určitě taky zajímavý potenciál, ale potřeboval by větší konkurenci, plus dovedu si ho představit i hlouběji ve středu pole, kde by mohl v případě středních záležníků taky alternovat. No a klidně do budoucna by to mohla být jeho primární pozice. Reálně dovedu si představit, že by se mohl předělat do budoucna na klasického středního záležníka. Podle mě má, je dostatečně pracovitý na to, aby mohl hrát i ve dvoučlenných záloze. Neříkám, že hned, je potřeba k tomu nějaká práce, ale teďka otázka. Má na to, aby byl desítka v top klubu Mount? Podle mě jo, ale na druhou stranu Chelsea z mého pohledu potřebuje teďka kvalitu, která na několik let dopředu může hrát, to znamená ne někomu, komu je 30, ale někoho ve věku zjecha, kdo zkrátka přinese tu okamžitou kvalitu. A OK, v ideálním případě by mohl hrát on i Mount, to znamená zjech z křídla, Mount z prostředka. Ale líbila by se mi i ta varianta, že by zjech zkrátka mohl hrát uprostřed, a měl by tam další dvě křídla. Plus nesmíme zapomínat ani na to, že Pulišič může hrát úplně v pohodě pozici podhrota. Takže těch míst je tam spoustu. Plus máme tam Loftuse, že jo? další hráč, který může hrát na pozici podhrota. Takže myslím si, že uprostřed hřiště má Chelsea hodně velkou konkurenci, ale kde je potřeba posílit, tak jsou 100% kraje hřiště, kde. Zkrátka, Chelsea nemá dostatečně golový hráče a na to trpí. A nemyslím si, že z jejich bude stačit. Dejte mi do komentářů, koho byste koupili vy. Mohli byste, kdybyste mohli v létě udělat čtyři přestupy, tak mi napište vaše jména nebo jména vašich hráčů, které byste vy koupili. Dejte mi to vědět do komentářů a uvidíme, koho vymyslíte. Co se týče finální pozice z tak si nejsem úplně jistý. Viděl bych to asi tak, že by se musel bys to zkusit, která pozice by mu v Premier League seděla nejvíc, protože přece jenom uprostřed hřiště to bude úplně něco jiného než v Holandsku a bude záležet, jak mu bude vyhovovat hra více do těla. Na křídle by měl mnohem více svobody, ale na druhou stranu je dostatečně, možná rychleji není to správný slovo, ale je dostatečně mršnej, aby se i z křídla dokázalo dostat do zakončení v Premier League, protože všechno je to rychlejší, je to o úroveň výš, možná i o dvě úrovně výš, takže je to něco, na co si z bude muset zvyknout a jedna věc je dokazovat to v Premier League, nebo jedna věc je dokazovat to v Lize mistrů a druhá věc je dokazovat to v Premier League týden co týden, to je obrovský rozdíl. Takže teďka bude otázka uvidíme, co mu bude vyhovovat víc, ale tohle je určitě téma, který v podcastu o Chelsea, nebo v konkrétním podcastu o Chelsea rozebereme určitě mnohem, mnohem víc. Vy nezapomeňte, že v popisku máte moje video, na od, nebo odkaz na video, kde hraju FIFU v kině a plním tam různý úkoly od fanoušků. No a máte tam i odkaz na uzavřenou skupinu, kde můžete dostat nějaký extra videa navíc, no a stejně tak tam máte i merch. Pro dnešek už je to ale všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj, ahoj.